Tranquilo? Não, é? Tohle je Hades. Bude to runovat Kyo, já to budu komentovat. Ono k tomu určitě taky něco řekne, ale je to docela takový těžký run na vysvětlování něčeho, když musíte dělat docela rychlé věci. Je tady věc, asi je dobrý vysvětlit hned ze začátku. Je to vlastně roguelike hra, to znamená, že vy tu hru hrajete furt dokola a postupně si trošičku zlepšujete nějaké věci. To znamená, že třeba ten Erisoril, což je ta weapon, kterou používáme, hraje se to i na jiné weapons, ale tohle to je taková asi nejjednodušší, ale zároveň hodně rychlá. Tak ta se dá upgradeovat a na svém maximálním upgradeu má 75% zvýšený damage, když skočíme do specialu. A to asi taky je dobrý vysvětlit. V té hře můžete mít vlastně tři způsoby, jak útočit. Je tady attack, což je prostě normální střílení v tomhle případě. Je tady cast, což se skoro vůbec nepoužívá, jenom když ho máte dobře upgradenutý. A to je prostě right click. A potom je tam special a to uvidíte, že to bude takové kolečko, které se vytvoří na zemi a dopadne tam vlastně bullet, který udělá takovou explozi. A když do toho skočíte, tak ten Eris Rail vlastně dává ten bonusový damage. Takže takhle funguje mechanicky tahle zbraň. Potom je tady ještě zrcadlo, ve kterém si nastavujeme nějaké pasivky. To asi není třeba vysvětlovat, prostě si bereme to, co je optimální a pro největší damage, aby jsme si mohli získávat ty správné buny, jakože tady potřebujeme vysokou raritu třeba. A poslední věc asi, co zmínit, tak tady tohle je Pact of Punishment, kde jsou různé difficulty options, dalo by se říct. Ta devítka, to si můžete představit, že je prostě obtížnost 9, dalo by se říct, říká se tomu heat. A nastavíme si tady Forced Overtime, to je, že ti enemies jsou rychlejší a zároveň to dělá to, že oni se i rychleji spawnují a tak, takže vlastně nám to pomáhá v tom runu, aby to bylo rychlejší. Extreme Measures, dvojka, je tady hodně důležitá, protože to změní jeden boss fight tak, že je ta arena menší a tím můžete dávat větší damage do toho bossa tím, že hitujete více. A ještě jednu věc zmíním. Možná tady bude reset, protože tím, že je to roguelike hra, tak pokud prostě dostanete hnedka ze začátku úplně špatné věci, se kterými se to nedá hrát, tak prostě to resetnete, takže pokud třeba do 10 minut se nám jako tady tohle pokazí, tak asi tady dáme reset. Ale každopádně už asi začneme, jestli jsi ready. Jo, jo. Víš, kdy začíná time, že jo? Jak skočím dolů? Jo. Dobře, tak tři... Počkej, jak dolů? No, jak dám prostě begin, tak jak on se skočí dolů, tak tam tehdy začíná time. Jo, ale RTA začíná tady. O, dobře, tak 3, 2, 1, teď. Pardon. Jsou tady ještě keepsakey. Teď má na sobě keepsake, který garantuje, aby první boon byl od Zeusa. A dostal Lightning Strike, což je, že atak dává vlastně Lightning útok. A to je hodně důležité, protože je to docela velký damage dealer a ty útoky jsou tady hodně důležitý. Je nejlepší se držet co nejvíc k těm východům. Bohužel ne vždycky to jde. Ale když jste co nejblíž k tomu východu, tak ony ty mapky se vlastně spawnují blíž tam. Takže po tom prvním cyklu, který je víceméně daný, tak se držíte u východu, aby se spawnovali u vás. Ale jinak ten layout musíte trošičku znát a vědět, kde se ty mapky spawnou hnedka ze začátku. Občas se ty layouty docela pletou, takže se občas stane, že prostě někdo letí třeba na druhou stranu mapy a tam se vlastně nic nespawne. Tohle to je nejhorší boon, co jsme mohli dostat, respektive bůh. Hey, got anything else?
tady tohle, ten premium vintage se víceméně dá vzít, ale je to hodně takový špatný. Uvidíme, co ještě dostaneme dál. Každopádně nám nezbývá nic jiného, než se s tím zatím smířit. Tady dostaneme hammer a tím, že hrajeme modded verzi, tak vlastně budeme mít garantované, že dostaneme ten hammer, který přesně potřebujeme, což je taková raketka. A místo toho, aby ta special házela tady tenhle kruh, tak bude dělat raketu. A stačí vlastně stát v té explozi, aby to fungovalo. Respektive, aby se triggernul ten bonus demi. Tenhle klíček nám dává vlastně resety, takže to je víceméně takové bezpoužitelné, ale není to úplně ten nejlepší drop, co chcete mít. Ale pokud hantíte nějaký hodně specifický boom, tak se to vyplatí. Tohle to jsou prostě HPčka. Tady se vyplatí do té chaos roomky nejvíc. To nalevo je sice fontána, ale chaos roomky, pokud máme HPčka, tak úplně prioritizujeme. Ne, ten favor. Oh, to byl špatný, já se omlouvám. Já jsem úplně baba. Dobře, tak bohužel tady bejtím a teď neuvidíme rewardy. Naštěstí nám to dalo aspoň Zeus Boon, Zeus 8. Tady tohle je call od Zeuse a cally jsou vlastně takové special abilitky. A tady tohle nám vlastně způsobí to, že si zavoláme v podstatě Zeuse a ten tady bude castit blesky na enemies. Umí to docela dost zpříjemnit boss fighty a je to potom mnohem jednodušší. A tady tohle je přesně to, že nevidíme ty rewardy, takže bohužel vůbec nevíme, co se tady děje, nebo co tady dostaneme. Tady těhle enemy jsou hodně otravní v tom, že oni vás můžou chytit a stunlocknout. A když se snažíte hrát hodně rychle, tak to moc nevychází. Zatím teda ty hidden rewardy jsou docela dobrý, zatím dostali peníze. A peníze jsou tady jedna z těch důležitějších rewardů. OK, pom nám shop. Pom nám zvyšuje vlastně level abilitky a většinou se to používá na title dash, který ještě nemáme. Takže tady v tomhle případě to bylo trošičku takový zbytečný, ale to nevadí, máme hodně peněz, takže jakmile se objeví další shop, tak budeme mít víceméně na všechno. Ale zase ten shop nikdy negarantuje, že tam bude něco dobrého. Tenhle boss fight je víceméně, nebo většina těch boss fightů víceméně fungují tak, že jste na melee range u toho bossa a prostě do něho fairnete tu raketku tak, aby to zároveň tomu bossovi dalo damage a vám to dalo ten buff z toho Aeris Railu. A jenom prostě držíte levé tlačítko, občas reloadnete a to je všechno. Takže máme za sebou prvního bossa. Máme vlastně třetinu hry, dalo by se říct. Tady si změníme keepsake na Poseidonův keepsake a to nám vlastně garantuje, že další boon bude od Poseidona. My totiž potřebujeme Tidal Dash, což je boon, který na náš dash dává knockback a zároveň dává damage.
A sice to vypadá docela ironicky, ale ten Tidal Dash je největší damage dealer jako tohohle buildu. Potom vlastně větší damage dáváme tím dešováním než těma samotnýma atakama. V in-game time speedrunech se ještě dělá jedna věc, že jakmile se objeví ty runky, můžete se podívat tam napravo, že ten čas je trošičku jiný, než máme normálně na timeru. Tak jakmile se objeví ty runky, tak vy vlastně zmáčknete escape a na základě toho se rozhodnete, co si vezmete za reward. Takže v tom je vlastně pauznutá hra a hodně věcí tu hru pauze a jsou to dokonce i některé rumky. Kdybychom třeba potkali Thanatose, tak se v té rumce vůbec nepočítá čas, i když tam prostě fightíte. Fontána. Tady tohle je fontána, to nám dá vlastně za prvé nějaký boon nebo prostě nějaký reward a k tomu se můžeme ještě vyhealovat. Tidal Dash, to je přesně to, co jsme potřebovali. To vedlejší byl Hermes, což je ten důvod, proč se tady Kyo tak zasekla a přemýšlela, co si vzít. To je z toho důvodu, že ten Hermes je vlastně ten nejdůležitější bůh, co tady vlastně je na ty speedruny, protože dává movement speed a může vám dát i rush delivery, což vám zvyšuje damage v závislosti na movement speedu. Takže vlastně čím rychlejší jste, tím dáváte větší damage. Máme dalšího Poseidona. Tady tahle roomka se dá docela dobře udělat summonem, ale potřebuje to docela tricky setup. Oni se tady dají, myslím, hitnout všichni, ale chce to udělat trošku pauzu a jít do docela specifického spotu. Přiznám se, že mně se to podaří třeba jednou za 20 ranů, takže občas není ani potřeba to zkoušet. Protože když se vám to nepovede, tak ten bez Flourish. Flourish ne. Boiling Point. Tady toho nám způsobuje, že rychleji budeme dostávat ten Zeusův aid, teda Duke aid. Pardon za skvělou češtinu. Co jsem ještě nezmínila, je to docela důležitý. Vy tady můžete mít 4 bohy, od kterých budete dostávat bůny. Není to 100% pravda, protože ve skutečnosti jich je 5. Protože ten Hermes se počítá jako prostě extra boss. On se počítá jako extra bůh, ne boss. A od něho prostě můžete kdykoliv dostávat ty bůny, protože jsou jenom na ten movement speed a vlastně to nezáleží úplně. Jdeme na druhého bose. Tady to je právě ten boss, který, u kterého je hodně důležité mít ty extreme measures, protože ta arena je menší. On bude spawnovat vlastně svoje hlavy, protože je to Hydra. A vy tím specialem můžete hitnout, myslím, že 3 hlavy naraz. A je to pak mnohem jednodušší dát prostě hodně damage. Bohužel úplně nemáme ještě upgradenutý náš special, nemáme na něm žádný boom. Takže bohužel je tenhle run docela takový těžký. Tady vidíte právě, že se to může nastakovat hezky ty hlavy a tohle by bez těch extreme measures nešlo. On to má být vlastně potom de facto těžší boss fight, ale v tomhle případě je ironicky jednodušší.
A tady se dá castnout summon, který ho dorazí prostě na jeden hit. Teď bychom si měli vzít buď to Keepsake, anebo buď Acorn, anebo Athenu, ale ten Acorn je asi víc safe, protože vlastně nám umožní vyhnout se damage 5x v jednom encounteru a je to docela dost výhodné, ale nevýhoda je, že my ještě nemáme ten special upgradenutý a ty specials jsou dobré jenom od dvou bohů. A je to docela důležitý, takže pokud nebudeme mít Athenu nebo Artemis, tak budeme mít docela problematickou hru. Jo, tady je lepší vzít peníze, ale HPčka v rámci maratonu asi ani tolik nevadí. Ale peněz máme taky docela hodně, takže kdybychom potkali ještě hodně shopů do konce hry, tak si myslím, že ani nebudou tolik důležitý. Ty peníze, 580 je fakt hodně. Demeter je jeden z těch bohů, u kterých se chceme fakt tomu vyhýbat, je druhý nejhorší, takže pokud bychom měli Dionysa a Demeter, tak to je v podstatě instantní reset. Demeter má pro nás jediný užitečný boon a to je Rare Crop. A to vlastně nám resetne všechny boony na nulovou kvalitu a potom vlastně čím víc encounterů projdeme, tak se nám postupně upgradeují, ale není to vhodný takhle pozdě ve hře. Je to vhodný třeba, když máte 3 boony a resetnete si, takhle byste si hodně uškodili tím, že prostě si v podstatě resetnete dál. Tady tohle je asi nejvíc náročná a otravná část hry. Hermes. Nice. Je to hodně otravný v tom, že se ty mobky tady respawnují a některý z nich mají shield, který musíte vlastně ničit zezadu. A hodně často to vede k nechtěným prostě smrtím a je to prostě takový hodně stresující. A to jsou přesně tihle, kteří prostě odmítají dostávat pořádně damage, protože všechno blokují tím shieldem. Doufám, že teď nám to hodí nějakého dobrého boha. Hypersprint je určitě nejlepší, co tady můžeme mít, protože po dashi dostaneme hodně velký movement speed boost. A v tomhle případě je lepší vzít Dionysa, protože se nechceme loknout do Aresa, kterého taky nepotřebujeme. Ten má jenom jeden boom, který je pro nás dobrý. Tady je dobré použít summon, ale už nebudeme mít další stacky, takže na další boss fight nebudeme mít summon. Ale dá se to zvládnout všechno i bez těch summonů, jenom je to prostě docela dost damage, který můžete dát prostě extra. Strong drink je jediná věc, kterou můžete brát od Dionysa. Zvyšuje vám to healing od těch fontán a zároveň to dává damage za každou fontánu, ze které jste se napili. A v tomhle buildu je to jediná užitečná věc, bohužel. Takže v rámci toho, že jsme vzali Dionysa, tak, nebo že nás to porstlo do Dionysa, tak tohle ještě v pohodě. No zase si můžete všimnout, že ten damage je docela bídný. Je to z velké části kvůli tomu, že nemáme ten flourish, nebo ten special upgrade. Je to prostě docela nešťastné v tom, že jsme nedostali ty potřebné bohy hned ze začátku. Huh.
Bohužel je to někde nevyhnutelné. Tady bylo trošičku rozhodnutí, jestli si vzít ten event, ale... Možná si vem ten flat shot. Dobře, tak... Tak v tom případě jedeme na ten Best Flourish. To se většinou nehraje, ale je to taky možnost. Tady máme druhé kladivo. Je možné, že tady toho nám hodně otočí ten run. Ten Tempest Flourish sice dává hodně velký damage, ale je na něm nepříjemné, že nám knockbackne ty enemies. Což znamená, že my k ním musíme ještě jednou dešnout, abychom mohli dávat damage atakama. Ale ta exploze se stane u nás pořád, takže vlastně dostáváme z toho ten bonusový damage. Jinak abyste měli představu, tak... Dobře, dostali jsme ten nejlepší hammer upgrade. Dostali jsme cluster bomb, takže teď místo těch 3 bomb budeme střílet těch bomb 5. A... To může dát hodně damage, protože nám to vlastně zpětinásobilo úplně všechno, co dáváme, pokud budeme dost blízko k nějakému enemy. Tidal, že nejdůležitější upgradeovat, to je prostě náš největší damage dealer. Tady bohužel nebudeme moc použít summon, je to trošku nešťastné, ale s tou cluster bombou by měli jít dobře zabít. Mimochodem tu cluster bombu se mi podařilo teď získat i v practice, což je strašně velké štěstí, takže to byl prostě 2 rany po sobě. Akorát, že tam byly i lepší duny. První je tady lepší zabít toho Minotaura, protože když seberete tomu CZ-ovi HPčka vlastně na půlku, tak on začíná být hodně otravný, critical. A začne kástit tady tohle. A v tomhle se hodně špatně zabít potom ten Minotaur, takže je lepší mít první toho Minotaura mrtvého. Teď už jdeme jenom na final bossa. Osobně bych tady volila hodně safe options. Budeme tady mít ještě velký shop. Samozřejmě fontánu. A... Dead Defense. Dáme si jeden revive navíc, proč ne? Tady je taková docela funny interakce, nebo ani ne interakce, ale vlastně volba toho těch rumek. Asi byste si řekli, že ty boss rumky jsou těžší. A my tady půjdeme právě jenom do těch boss rumek. Nezávisle na to, co tam bude. Tady toho nám ještě může ten Flourish změnit na Athenian Flourish, což by bylo úplně perfektní. A ty boss roomky jsou tady z nějakého důvodu kratší a jednodušší. A normálně tady můžete procházet úplně všechny ty roomky, ale tím, že máme modded hru, tak je tady garantované, že to dostanete na to minimum. To znamená, že projdete jenom dvě ty roomky. Tohle to je trošku nevýhoda těch boss roomek. Tohle to je ta nejhorší věc, co se vám může stát, když máte tu boss roomku. A to je, že tam dostanete tuhle myš. Protože je to jeden z nejotravnějších minibossů v té hře a dává strašně moc toho poison damage. Ještě zkus rerounout. Proud bearing.
Tak bohužel se nám to nepovedlo. Ono se mohlo stát, že bychom dostali ten Flourish od Atény. A to by vlastně zrušilo sice ten Flourish, co už máme, nebo ten special, co už máme od Poseidona. A ještě by nám ho to dalo ve vyšší kvalitě. Což znamená, že bychom ho mohli mít... myslím, že Epic. A ono... ono se to zvýší o jednu kvalitu. Já teď nevím, jestli máš modrý, nebo... Jo, máš modrý, takže by to bylo Epic. Ale mohlo by to dát i Heroic, což je hodně dobrý. Tady tohle je právě ten garantovaný sek na druhý run, nebo na tu druhou místnost, že si můžeme dole nakoupit něco. Já bych zkusila tu Aphrodite. A Dying Lament asi. U té Aphrodite jsme teoreticky mohli dostat taky ten Flourish, což je lepší než ten Poseidonův, ale no, teď už to nevadí. Víceméně máme build, který by měl porazit Final Bossa. Tady toho je docela štěstí, že jsme se tady vůbec dostali, protože ten začátek vypadal těma boonama fakt bídně. Jinak pokud chcete představu o tom, jak dlouhý ty rany bývají, tak pokud se vám zadaří, tak to může být pod 5 minut, což je úplně insane, jakože v in-game timeu. A pokud máte prostě špatný boony ze začátku, tak se budete bohužel takhle trápit a bude to prostě trvat dlouho. Každopádně Hades je takový sponge na damage, prostě stojíte u něho, střílíte, občas tam hodíte ten special. Občas castnete ten Zeusův call, teda Dio's call. Musím se to naučit říkat. A samozřejmě mě má dvě fáze, takže jakmile ho zabijeme, tak se ještě respawnne. Ale máme 3 Dead Defiances a forcenou nás to do hodně HPček, takže máme 275 HP, což je fakt víc než dostatek. Někteří runneři se tady dostanou s 50 HPčkama a spadnou. Tak první fáze máme za sebou. Druhá fáze se trošičku liší a bude tady castit takové lasery. Je nejlepší stát úplně u něho, protože ty lasery vlastně vám... Když jste moc, až moc blízko u něho, tak oni tam nemají hitbox z nějakého důvodu. Ale takže prostě jenom tak lítáte přes něho a smějete se mu do ksichtu. Ale může se vám stát, že prostě zrovna u tohohle buildu špatně dešnete a posedete to, takže... A tady máme čas. Tímhle ten run končí. Bohužel to nebylo tak dobrý jako v tom practice. To by bylo mnohem příjemnější, ale aspoň jste viděli takové to, co z toho dělá vlastně tu roguelike hru, že prostě si musíte nějak poradit, no. A občas se to dá i s tím dohrát, takže... Jo. Nevím, jestli k tomu chceš ještě něco říct, protože jsem mluvila hodně já. Já nevím, jestli zmiňovala, že jsem měla ten God Mode za play. Čekaj, jak se tak, takhle. Ono vám to dá takovýhle buff, že máte větší damage resistance a čím víc failujete rany, tak ono se to stakuje. Myslím, že se to úplně nepoužívá v ranech. Nepoužívá ale, se to v ranech, ale v rámci maratonu. To je taková safety measure. Ten run se mi vůbec nepovedl. Tam na začátku jsem někde na basic mobky dala summon a tak. Chodila jsem do špatných roomek, to bylo fakt hodně špatné. Ještě na začátku jsem měla nějak špatně mic, takže jsem do toho funila. Za to se také omlouvám. Já jsem jakože... Vafu tady nebyla na to, abych si setupnula mic správně, takže to je takové jako... Je to moje chyba, trošku i její, ale jako... Byla jsem radši muted celý run. Ale mohlo to být teda o dost lepší, ty boony fakt byly o něčem. A já asi zmíním ještě jednu věc. Ta hra se nehraje jenom na tuhle weapon. Těch weapons je tam docela dost a každá weapon má ještě svůj aspekt. Takže vlastně
každá ta zbraň má několik playstyle různých. A upřímně, pokud se vám tady tohle třeba líbilo, tak je dobrý se podívat na ty různé weapons a tak. Protože i když by vás třeba nebavil ten rail, tak třeba se štítem máte úplně insane AoE clear. Ale je to teda mnohem těžší ovladatelnostně. Potom máte třeba luk, se kterým máte takový hodně podobný playstyle jako ten shield, ale zároveň je takový pomalejší než ten shield. A je toho tady fakt hodně, těch playstylů, jako každý ten run feel je úplně jinak. A pokud vás třeba ta hra bavila, třeba v casual playthrough, tak je docela dost dělaná na ty speedruny, takže doporučuju. Ale je to hodně RNG heavy a většinou se to hraje modded, protože potřebujete tam aspoň nějaké ty garantované věci, ať neresetuje v té furt dokola. A to bylo asi za nás všechno. Další run bude Mafia. Any% Lukas Bertana. Dám tam intermission a budeme za chvíli pokračovat, takže mějte se.